Ahoj všichni, vítejte u dalšího vlogu. Hned takhle na začátek videa bych vám chtěla poděkovat pro změnu, protože po posledním vlogu, který jsem vydala, já jsem upřímně to video ani nechtěla vydávat, měla jsem pocit, že prostě je to nuda, že tam prostě neukazuju, neříkám nic zajímavého. No a přišlo mi tolik krásných zpráv na Instagramu do direktu a i komentáře samozřejmě pod tím videem byly hrozně hezký. A kolikrát fakt si lidi dají práce s tím, napsat fakt strašně krásnou obsáhlou zprávu. A včera jsem si to četla před spaním a byla jsem z toho fakt jakože emotional, protože to bylo prostě strašně hezký, takže doufám, že jsem odepsala všem. Snažím se hezky odepisovat, občas prostě jsem si jistá, že mi nějaká zpráva unikne, ale teďka tady ještě jsem chtěla takhle na začátek hned videa, když mám vaši pozornost, poděkovat. Fakt to pro mě hrozně moc znamená, tyhle ty videa mě strašně baví točit, takže takhle v takových normálních dnech, kdy jsem tady v Americe sama, tak mi to určitě dává prostě náboj do toho dne a zároveň samozřejmě je to teďkon už moje práce a vydělávám si tím peníze, což je neuvěřitelný. Já mám všude mimochodem pimple cream. Ale jdeme se vrhnout na první část tohoto videa. Jelikož dneska v noci přiletí Martin, tak jsem mu chtěla udělat radost, protože on strašně miluje odšťavňovat si melouna a různý ovoce a tak. A já jsem si řekla, že mu udělám takový jako překvápko v ledničce a koupila jsem spoustu těch skleníček na odšťavování a teď tady udělám odšťavňující party s váma. Koupila na Amazonu takovýhle ty skleničky, prostě, které těsněj tak, aby se do toho nedostávalo vzduch a mohlo to být v ledničce prostě třeba 3-4 dny čerstvý. Takže to jsem koupila takhle, pak vždycky popíšu, co tam je. Asi zhruba těch 6 těch stříbrných jsem si říkala, že budou prostě melounový, protože ty on pije každý ráno. Kdybyste potřebovali hydrataci, melounová šťáva je jedna z nejlepších jako věcí, co můžete do sebe dát, co týče hydratace. According to Martin. A potom jsem si řekla, že udělám nějaký ananasový šťávy, dám do toho citron, ginger, ne mojího psa, prosím vás, dám do toho zázvor, dám do toho mrkve, celer, co to je, celer, a tak, prostě. Jsem to teďko sice hrozně hezky nadepsala a zavřela, ale zapomněla jsem do nich dát trošičku citronu, takže to jsem se vymačkala. Půlku citronu a do to tam nadsmrdat. Je to slovo? To zní naprosto tragicky. Já tady chodím do jiný juicárny. No a já tam prostě piju jeden takový juice, který má být jako, jmenuje se to Glowy Goddess. Tady to vidíte, tahle práce mi trvala asi hodinu. To ne, ale trvalo mi to docela dlouho. A teď to jdu všechno vyjuicíkovat a dám to do toho zbytku. Vítejte v mojí ledničce, já jsem se teď tady vyhradila tohleto místo, že jsem si myslela, že tady budu jakoby, že to bude plný džusíku, ale tohleto jsou dva celý melouny a tohleto je asi hodina práce a mám tady čtyři, jo, takže tady to dneska asi ukončím, protože chci ještě vyvenčit Gigi a jdu na hodioku, na to jdu. Jdem paní, jdeme na walkiesek? Mimochodem hrozně moc lidí mi furt píše, co je Gigi. Zarasu. Chápu, že tohoto může být trošku kontroverzní. Prosím vás, Gigi je kavapu, že jo? Jsi kavalír s pudlem. Ale není to uznaná rasa, je to normálně jakoby oříšek. Nechci to teda asi nějak okecávat, protože jsem si jistá, že tohoto může být kontroverzní téma a já prostě nesnesu, jestli někdo bude ošklivě mluvit o mém bejskovi. Takže pro všechny Gigi je kavapu, koho to zajímá, děkuji a tebe taky. No. Takže já jdu teď rychle na hot jogu. Já jsem dneska jako healthy queen vyměnila drinky před koncertem za hot jogu, protože víte proč, protože já jsem si prostě jistá, že když holky budou mít 4 drinky před koncertem a 2 drinky na koncertě, tak já je doženu tím jedním drinkem, až přijdu na ten koncert, si se rozumíme, takhle, jakoby, takhle budeme potom na stejném levelu a to já potřebuju. Takže, krásně jsem se zacvičila, tohoto je moje pregame. Každopádně, já mám 35 minut na to být ready a ještě musím vyvenčit Gigi, takže toho bude 15-minutový look. Nemám vůbec čas, takže vám akorát ukážu finální výsledek. Mám extrémně simple look, trvalo mi to 17 minut a nalepila jsem si magnetický řasy a mám pocit, že to vypadá celkem fajn. Jdu se rychle oblíknout něco hodně simple, protože já si tam musím koupit merch. To jsem neřekla, já jdu na koncert Pitbull, Enrique Iglesias a
Teď nevím, kdo ten třetí. Ještě jeden pán. Napíšu vám to sem na obrazovku a hrozně se těším, protože Enrique je něco, na čem jsem fakt jako vyrůstala. Mám pocit, že umím každý španělský slovo v těch písničkách, ale neumím španělsky. Rychlej fit check, tyhle ty náušky, I know, I love them, so heaven mayhem. Mám takovýhle tričko, co jsem si objednala z Amazonu, co má open back. Kožený kalhoty, vezmu si podpatky, ano, to se vezmu nějakou bundu. A jdu. Úspěšně jsem zakoupila to nejošklivější tričko, který měli. Come on, bye! V jednom z těch autobusů je Enrique, we are trying to find him. No. Já jsem tady chtěla teďkon otevřít takový téma, který v tomhletom vlogu pravděpodobně nevyřešíme, ale chtěla jsem to zmínit, protože to je něco, na co já myslím. Od rána do večera se zbudím a je to jediné, co myslím. Teďkon je v hokeji tradeový období. Pro teď se vůbec nechápou hokej. Trade znamená, že prostě dva hráči, možná někdy, když je třeba hodně dobrý hráč, tak si vymění jeden za dva hráče, prostě si vymění posily z týmu do týmu. Chápeme se, takže třeba prostě Martin by teďko mohl být vyměněný za nějakého jiného hráče, prostě by se to prohodilo. Prostě rozumíme, co znamená trade. Tohoto tradeový období končí 8. března a potom se už do konce sezony nesmí nikdo vyměňovat, jelikož Martin má poslední rok na smlouvě, na který je teď, tady v Karolíně, tak je dost možný, že my můžeme být tradovaný teďkon. Já jsem dneska ráno se vzbudila do takových už docela jakoby vážných konverzací, že možná můžeme jít třeba do Kanady, nebo taky můžeme jít tady ještě ostát vedle, takže prostě jsem toho úplně přehlcená, čtu to od rána do večera. Tak je dost možný, že Martina nevymění, budeme tady do konce sezóny a budeme tady do konce jeho kariéry v rally, ale prostě je to taková velká jako neznámá. Trade prostě pro přítelkyni hráče znamená to, že ona prostě zůstane v tom městě a pobalí celý byt, protože Martin bude mít už jen třeba 24 hodin na to se dostavit do jiného týmu. Já upřímně se nechci prostě stěžovat, protože jsem tady viděla fakt jako momenty, kdy už ty holky mají 2-3 děti a začít od znova někde. S dětma musí být jako extrémně těžký a zároveň taky to třeba musí být těžký, že jo, když váš kluk je každý rok někde jinde, což třeba včera jsem mluvila s přítelkyní Martinova kamaráda, moji kamarádku Teresku, která chodí s Radimem Zohornou, který prostě pendluje non-stop, takže oni se stěhují několikrát za sezónu a to si neumím představit, tak strašně těžký musí být, protože já tady jsem 4 sezóny na jednom místě a vždycky máme prostě svůj byt a zase tak samozřejmě v tomhletom ohledu to těžký není. Ani nevím, jak se vlastně cítím, jestli bych chtěla někam jít nebo ne, protože na jednu stranu hokej je prostě to nejdůležitější a já bych prostě jenom chtěla, aby Martin byl spokojený tam, kde bude. Na druhou stranu taky je to můj život. A jsem zvědavá, jak to dopadne. Upřímně jako osobně je to fakt divný nevědět, kde budete bydlet za pár dní. To by ještě důležitý říct, že Martin on se nemůže vybrat, do jakého týmu půjde. To můžou hráči, až který jsou buď free agent, nebo jim je tuším na 27 let, což Martin není ani jedno. Takže on se nemůže vybrat prostě v tom tradu. My můžeme skončit ve Winnipegu, kde je minus 50, anebo můžeme skončit v Kalifornii. Prostě my vůbec nemáme kontrolu nad tím, kam půjdeme. Martin tak je dost možný, že může podepsat třeba na 8 let, takže kamkoliv teďko můžeme být tradovaný. Já třeba v tom městě můžu mít i děti a prostě můžeme tam se jako usadit a tak. A je hrozně zvláštně jako nemít tu kontrolu nad tím, jako kde to bude, jaký to bude jako lifestyle, jaký to bude město, jestli to bude New York, nebo chápeme se, jakože ta Amerika je tak strašně velká a ty rozdíly mezi těma městama jsou úplně jako
jako šílený. Kanada je zase jako úplně jiná země, je to zase jako úplně něco jiného, co já jsem třeba nikdy nezažila, takže je to něco, na co jako strašně myslím. Vždycky si přečtu nějaký název nějakého města online a pak si jdu googlovat, jako co to vůbec je za město, jak to tam jako vypadá. A pak vždycky se ta Martina, myslí si, že je tohle možný? A on mi řekne, to si nemyslím, že je možný. A já, tak super, tak jsem strávila 2 hodiny nad tím googlováním, jaký by to bylo tady a tamhle. No. Takže tak, jenom prostě něco, co jsem tady chtěla jakoby lehce otevřít. Já si nemyslím, že v tomhletom vlogu se dozvíme, kam půjdeme, protože bych tohleto video chtěla vydat za 4 dny. Já myslím si, že za 4 dny se ještě nic nestane, ale v tom dalším vlogu už budeme vědět, jestli zůstáváme minimálně teď do konce sezóny tady nebo ne. Já teď jdu domů, musíme tam uklízet, viď? A potom mám odpoledne akorát hot jogu, musím se natočit nějaký věci a tak, takže se ozvu, když tak potom. Já budu dělat jako, že to, že nevím, co v tom je. Jo? Tak jo. Co jsi do toho dala? Tak ochutnej a vyjmenujme, co jsem do toho dala. Už to cítím jabko. Jabko? Počkej ještě. Z tohoto úhlu, tvůj beard vypadá opravdu famózně. Špatně? Tak úplně takhle bald spot. Jablko? Ano. Ananas? Jo? Jo. Mrkev? Správně? Já to tam dám i z tou části, kde prostě tady úplně ten tvůj herecký výkon teďko. Mrkev správně? Správně, asi. Dál. Kolik je tam ingrediencí? Já nevím, myslím, že 5. 5 mám 3 správně. Ještě 2. Trošku mi tam na tom jazyku. Cítím citron. Správně? Správně. Jo. A pak tam bude určitě něco zdravýho, co jsi tam dala. Jako ona všechno zdraví, ale cítí trošku bez chuti. Mhm. Trošku na tom jazyku cítím okurku. Jo? Jo. Může ochutnat. Pospíchám na hot jogu a víte proč? Protože chci stát v první řadě. Já mám pocit, že mnohem líp cvičím, mnohem více jako snažím se, mnohem jako motivovanější, když na těch workout lekcích si stoupám dopředu, takže schválně, jestli vždycky jste byli ten typ jako já, že jste vždycky chtěli se jako co nejvíc schovat někam do rohu dozadu, zkuste si na příští lekci stoupnout dopředu a schválně, jestli si užijete workout víc, protože já si 100% užívám ten workout víc. Já vás zase vítám u dalšího vlogovacího dne. Jedu zatím postupně, nevynechala jsem ani jeden den od té doby, co jsem šla vlogovat tenhle vlog. Anyway, dneska je zápas ve 12:30, což se v životě nestalo, podle mě, nebo minimálně mně se to nestalo, vždycky jsou zápasy v 7, když jsou doma, a nebo občas jsou ve 3, málo kdy o víkendu, jsme na to třeba 3x, 4x za sezónu. Beru dneska na zápas zase svoje sousedy. Já jsem se tady s vámi ještě rychle chtěla popovídat o tom, jaký to pro mě bylo si dělat kamarády mimo hokej, protože samozřejmě, když jsem přiletěla do Ameriky, tak první rok jsem se nebavila absolutně s někým jiným než s lidma z hokejového týmu, což si myslím, že samozřejmě mi strašně pomohlo na začátek. Neumím si představit, tak musí být těžký pro lidi, co se přestěhovali do jiné země, a hledat si kamarády jako v dospělosti, protože už to není tak jednoduché, jako když jste na písku. Témata s přítelkyněma hráčů jsou prostě vždycky jako o těch klucích, o hokeji a tak, což je taky někdy fajn, protože mám pocit, že to porozumění v nějakých věcech je ten nejlíp prostě u těch holek, který jsou ve stejné situaci jako vy. Ale samozřejmě prostě já se chci bavit jako i úplně o jiných věcech a tak. A prostě jsem si řekla po tom prvním roce, že až přiletím druhý rok do Ameriky, tak si najdu kamarády. Trvalo mi to docela dlouho, než jsem se jako odhodlala někoho oslovit, protože já jsem třeba jako chodila na pilates a tak, a vždycky, když se někdo mě třeba něco zeptal, tak jsem se jako snažila odpovědět, ale nikdy jsem se jako s někým nesešla. Až potom jeden den jsem jela výtahem v mý budově, v které jsme bydleli předtím.
A byla tam v tom výtahu taková úplně roztomilá blondýnka, vypadala, že zhruba ve stejném věku jako já, a já jsem jí říkala: "Hi, do you wanna be my friend?" A ona: "Excuse me?" A já jí říkám: "Do you wanna go for a dinner?" Jako jestli nechci jít prostě dneska na večeři. A ona: "OK." Tak jsme šli na večeři, docela jsme si sedli, bylo to takový jako zvláštní samozřejmě, ale pak jsme spolu začali chodit víc a víc, a předminulý léto dokonce se mnou přiletěla i do Prahy. A teď jsme už úplně jako fakt skvělý kámošky, vídáme se tady non-stop. A takže to byla moje první taková kámoška, fakt jako bylo pro mě strašně důležitý se jako úplně vyšla z té mý komfortní zóny a někoho takhle oslovit, protože já jsem toho předtím v životě neudělala a chtělo to docela odvahu, ale jako vyšlo to. A teď už mám tady i jako své sousedy a mám tady už jako fakt hodně známých úplně jako z různých jako okruhů lidí. A třeba i teď naši sousedi za náma v létě letějí do Česka. Takže fakt jsem se naučila oslovovat lidi, prostě zvát je někam nebo přijmout naopak pozvání. A já už jdu na západ. Hned ze stadionu pro Gigi a jsme tady klasicky u jezírka, protože je tady tak 25 stupňů, takže jsem chtěla, aby to Gigi viděla, to počasí. Každopádně fakt divný zápas, vyhrávali jsme 3-0, Martin dal prvního góla, takže to všechno vypadalo jako skvěle, a pak jsme prohráli 5-3. Poslední gól byl do prázdné brány, ale prostě nechcete vyhrávat 3-0 a prohrát 5-3, to není úplně ono, takže takový zvláštní pocity. Martin mi psal, že má horečku, a pak jsem se zeptal, jestli si měřil teplotu, a řekl, že ne, ale že to cítí. Dobré ráno, teď vám ukážu nejrychlejší snídaní ever. Rozkrojíte si nějaký croissant, který si někde koupíte, nebo si můžete udělat, já ho určitě nedělám. Dám na to máslo nebo sýr. Na to dám plátky sýra a prošutko, nebo prostě cokoliv, co máte rádi, a necháte to zapít do mikrovonky. A lidi, je to výborný. A jak slyšíte Martina, lidi, je to výborný. Čičinka snědla své ranní vajíčko. Hádejte, co jsme teď s Gigi dělali. Ano, byli jsme to spolu zase klasicky projít náš běžný úsek. Já teď vypadám naprosto strašně. Ale chtěla jsem vám jenom rychle říct, o co dneska jde. Dneska je takovej večer, taky charitativní večer, je to v duchu Casino Night. Musí se tam ukázat hráči týmu, jdeme tam s nima my jako jejich partnerky. A jsou zvaný všichni season ticket holders, což podle mě v překladu znamená prostě lidi, co mají permanentku, tak tam můžou potkat ty hráče, popovídat se s nima, darovat peníze na charitu. Myslím, že celý jako kasino vibe je, aby si vybrali peníze, pokud to chápu dobře. Já se omlouvám, já jsem musela teď nastartovat auto, protože tady je hrozný vedro. Každopádně teď si dokoupit nějaký necessities do Targetu. Jsem dala Gigi sedačku z auta do košíku a jedeme nakupovat do Targetu, viď? Jako nebudu vám lhát, co nám v Česku chybí, je fakt Target, protože tolik věcí na jednom místě je prostě nejvíc. Taková naše podle mě Alza, kdyby měla obchod. Takže o chvíli později, jsem teďkon tady chvilku uklízela a teďkon se snažím vytřídit nějak, protřídit svoji kosmetiku. Tenhle ten stojánek už je prostě moc malý, já jsem si původně myslela, že mi to bude stačit, že se prostě budu furt procházet kosmetikou, třídit a tak, ale tohle je prostě málo. Make-upový produkty je něco, co jsem už od 13 let prostě naprosto zbožňovala, takže já jsem jako make-upový totální jako fanatik, ale zároveň už teď dostávám spoustu PR balíčků, placených spoluprácí a tak, takže prostě mám toho teď tady strašně moc a snažím se to nějak jako protřídit do věcí, co třeba chci ještě natočit, anebo co prostě chci jenom používat každodenně a tak, takže to teď vypadá tady takhle, ale
za chvilku to bude určitě jiný. No, já se jdu teďkon rychle připravit, jdu si udělat vlasy a jdu se namalovat. Já budu něco málo určitě dokumentovat na TikTok, tady vám ukážu až finální výsledek, takže kdyby vás zajímal proces mých vlasů a tak, tak víte, kde to máte najít. Já se na sebe beru takovýhle šaty na jedno rameno, vypadají takhle, ale jsou trochu zmuchlaný, jsou od Calvina Klein. Já jsem se původně chtěla brát na hokejku roku. Na postavě vypadají podle mě fakt jako hrozně hezky. No, tak se jdu teďkon vyžehlit a pak vám ukážu, jak mi slušej. No, takže teď jsem si dodělala vlasy. Já jsem si udělala takovej ten Pamela Anderson wannabe bun, ale obviously mám krátký vlasy, takže to nevypadá úplně tak, jako to měla Pamelka. Nemám na to vnady. Každopádně takhle vypadá můj soft glam. Dejte mi vidět, jestli se vám to líbí. Naše noc končí tady líbečkou, Gigi. No já vás zdravím takhle večer. Dneska je pondělí večer a zítra doufám vydám vlog, možná až ve středu. Každopádně jsem se teďkon obarvila obočí. Ukážu, co používám za barvu na obočí, protože jsem s ní strašně spokojená, koupila jsem ji v Česku. Používám tuhletu Sios světle hnědou, brow tint. Byla mě to docela tmavé hnědý, já jsem tam teďko nechala docela dlouho. Ale já jsem si fakt ohlela úplně nedávno obočí, jakoby úplně do půlky, a pak jsem používala chvilku tohleto sérum, ani jsem ho jako nedopoužívala. Rapid Brow Serum, a dívejte, mám ho úplně zase jakoby plný. Já jsem se s tím sama chtěla takhle rozloučit, trošičku zrekapitulovat včerejší večer. Já jsem dneska už nevlogovala, protože upřímně fakt nebylo, co mě nebylo úplně dobře. Nemyslím si, že to bylo nějaký kos alkohol, já jsem prakticky nepila, ale prostě by asi nesedlo to jídlo tam. Můj soused říkal, že mu taky bylo celou noc špatně. Já jsem fakt do 4 do rána nemohla usnout. Já jsem si pak šla sednout na gauč v noci a normálně jsem měla pocit, jakože mám klaustrofobii s mýma umělýma nechtama. Takže jsem si je jako opatrně sundala. Já jsem měla takový typy, takže ono to šlo hrozně jednoduše jako sundat. Každopádně moje nechty jsou teďka fakt jako v tragickém stavu, já to ani nechci moc ukazovat. Já jsem to ukázala na TikToku dneska, takže vlastně nevím, čemu se bráním. Každopádně teďkon dám asi svým nechtům pauzu, protože za 2 dny na vlasy. Včerejší večer byl super, užila jsem si to, byli jsme tam docela chvíli, protože upřímně hned jak byl Martin hotový se svýma povinnostma, tak prostě se tam moc nedalo jako normálně fungovat. Samozřejmě ty lidi prostě s ní chtěli mluvit a tak, což mně přišlo hrozně hezky, ale chápu, že pro něj po 2 hodinách už to bylo too much a chtěl jít domů. Každopádně mně přišlo hrozně roztrvený, že za mnou tam taky chodilo pár lidí a říkali mi, že jsou rádi, že jsem si vybrala tyhle ty šaty, že mě sledují na TikToku, že vůbec neví, co říkám, ale že rádi sledují můj content, což mi přišlo hrozně hezky. Já jsem tam sem ještě přinesla ukázat nějaký fotky, tam byl takový hezký fotobooth. Fotobooth? To jsem jo. S Martěou včera. Já s mýma sousedama, protože my se vždycky děláme s tím, že Ryan ukazuje na každý fotce jako stará škola, thumbs up, takže kamá tohle měl být jako model face. Já myslím, že jsem pochopila jediná. Toho to je jako naše jako partička tady letos. No, takže tak. Takže máme hezký vzpomínky, ale normálně jsem se připravovala na ten večer díl, než jsem tam byla, takže tak. Ale každopádně já to tady dneska ukončím, doufám, že jste se další vlog se mnou užili, doufám, že mám klasicky prostě dost kontaktu a tak, ale tohle nebudu okecávat, protože vím, že to nikoho nezajímá. Dejte mi odběr prosím a like, moc se mi líbí, když mi tady na YouTube necháváte komentáře, protože fakt čtu úplně každej, jakože fakt mi neunikne jediný komentář. A jsem fakt ráda za svou komunitu tady, takže moc rád vám děkuju za kohokoliv, kdo komentuje, lajkuje a tak. No, to je ode mě dneska všechno a doufám, že zase stihnu do týdne vydat další video. Mějte se krásně a vidíme se zase příště.